Jaroslav Kolešek je vedoucím sochařského ateliéru na Fakultě umění Ostravské univerzity. Žije a tvoří ve Valašském Meziříčí, kde poprvé i samostatně vystavuje. Výstava je průřezem mé práce za posledních 10 let. Najdeme tu objekty, sochy, najdeme tu také reprodukce realizací, které jsou umístěné ve veřejném prostoru. Výběr byl daný charakterem prostoru. Jedná se o komorní prostor, tak jsem zvolil vlastně jednu monumentálnější věc, doplněnou drobnějšími komorními plastikami. 37-letý umělec není mezříčské veřejnosti neznámý. V loňském roce získal prestižní cenu Rudolfa Schlatauera udělenou městem za výtvarný počin roku. Dlouhá léta působil rovněž jako pedagog na zdejší střední umělecko-průmyslové škole sklářské. Sklářská škola ovlivnila určitě můj přístup ke sklu. V dřívějších dobách jsem k němu přistupoval s nedůvěrou, ale díky tomu pedagogickému působení tak jsem k němu našel cestu. Druhý vystavující umělecký sklář Josef Divín se na výstavě prezentuje společným projektem s Jaroslavem Koléškem. Jedná se o soubor medailí vytvořených pro mistrovství Evropy v atletice do 23 let, konané letos v Ostravě. Vzniklo asi na 80 medailí a z toho jsme potom vybrali závěrečné tři, které jsou za mnou ve vitrině, platinová, zlatá a bronzová, kterou jsme ponechali jenom v křišťále. Medaile překvapují nejen svou originalitou, ale také velikostí. Je to asi zhruba 15,5 cm, ta medaile váží 1,5 kg a je navlečena na barevných šňůrkách. Medaile si myslím, že splnila naše očekávání, navíc je taková, že se bude vyjímat ve všech těch vitrinkách a je taková radostná, mladá. Výstava v zámku Kinských je doplněna fotografiemi a videí z vlastního sportovního klání v Ostravě.